Vymaloval kapli svatého Mary v Prachaticích, ale také ambit, barokní perly, mariánský týnec, freskovou výzdobou v rozsahu 376 metrů čtverečních. Jaké jsou radosti a záludnosti historizující malby, vám řekne Jan Zpěváček. Dobrý večer. Do mikrofonu jsem ještě ne... Já se přiznám, že vůbec jsem nečekal, neslyšel o žádné takové akci, takže jsem trošku překvapen a včera večer mi teda bylo teprve řečeno, že mám něco dělat před 5 hodinami a jsem dělal fotky. Takže Mariánská Týnice, kostel od Santiniho, paní ředitel, co se podařil husárský kousek, že se jí podařilo před 4 lety prosadit, že dostaví celý tenhle ten nový ambit. Což tam o sobě na Santiniho barokní stavbu, to není úplně jako reálná věc. Fotky jsou, koukám, trošku přeházené asi nějak. Jo, a já jsem tam dostal za úkol vymalovat freskovou výmalbu, což bylo těch 376 čtverečních metrů. A jestli víte, co je fresková malba, tak se to malovalo do mokré omítky. Tady nahoře vidíte, ono to teda není vůbec vidět, jo? Ale nahoře ta vrchní část má 56 čtverečních metrů, ta dole ta má, myslím, 24. Takže je to poměrně takové jakoby velká rozsáhlá záležitost. Celá ta zakázka začínala od toho, že vlastně to budu dělat kompletně, včetně návrhu. Takže tady máte jednu takovou jako kresbu. Sbíral jsem kresby od starých mistrů, nebo překresloval jsem si sochy. Sbíral jsem si takové různé, spoustu kreseb, kolem toho připraveno bylo. Takže takové rychlovky, protože na to bylo málo času. Z toho vznikaly skoro 2metrové kompozice, 4. To jsou jenom, bylo to 11 kompozic celkově, jo, velkých. A tady to jsou tyhle ty základní, co byly na stropech, tak tady to je asi 2 metry a každá z nich má v té realizaci potom těch 56 čtverečních metrů. A freska vlastně je problém tady vidíte lešení a tady dole odpočívám. A celá ta složitost té fresky je v tom, že musíte malovat do mokré omítky. Takže máte jádrovou omítku, na to si nanesete štuk a do toho štuku, než uschne, tak musíte malovat, takže to je práce na den. Jo? Na den. Takže tady máte třeba moment nanesený štuk, který má přibližně asi 3 metry a ten musíte za den udělat. To problém je ještě samozřejmě přenést tam tu malbu, já jsem to dělal sám, takže jsem obešel všechny ty problémy s těma šablonama, co se tak jako po staru dělá. Ono to není úplně moc vidět, no, tak tady máte takovou jako část, malou část kompozice. Já jsem samozřejmě oslovil hned všechny zaměstnance, jestli tam chtějí vymalovat svoje děti nebo něco takového, ať mi to dodají. Takže jsou tam, tohle to není, to byla jedna přítelkyně, co jsem mi tam namaloval. Teda původně šlo o to dítě, ale pak jsem mi tam namaloval taky. Nakonec jsem tam musel namalovat i manželku teda, protože už kdyby se to profláklo, oni tam byli dvě teda, jo, ty přítelkyně ještě, ale tak... Teď to někdo neví, jo, jak samozřejmě tady asi někdo nezná. No tady Andělíček, jo, pak samozřejmě, když přišli na to, že umím dělat portréty, tak mě hned zaměstnali a tady vidíte tamhle architekt Svoboda, Rineš, Moučka, jo, takže najednou je tam 30 portrétů, aniž bych to teda dostal jako za zadání původně, ale tak pak už jako byl jsem hodný a takový. Tady máte taky portréty, tady architekta, která na tom pracovala. Teda vůbec to teda není vidět, jak to vypadá. Teda, no. Je tam ta zeď je tam, má to tam tu strukturku. No. Samozřejmě jde o to udělat to rychle, nastudovat ruce, že jo, nemůžete si s ničím moc dlouho hrát, fakt to musíte, celá ta jedna, třeba ta kompozice těch 56 metrů má třeba, je dělaná z 15 dílů, jo. Takže je to na 15 dní práce, plus potom nějaké jako drobné opravy. No. Tady zase trošičku občas problém, že to děláte hlavou nahoru, jako, nebo čumíte pořád nahoru, nemáte odstup, problém je v tom odstupu. Že 2metrovou figuru udělat bez odstupu, to je to za velká odvaha. Tak, teď jsme se dostáváme se k tomu kaple svatého Filipa Nery, to už máme v Jižních Čechách, já se tady zdržuju hodně. To jsem vyhrál nějaký konkurs, byl jsem neskutečně levný. Až řekněme blbý, ale já jsem to dělal kvůli tomu, že to je 2 kilometry nad Prachaticema v lese.
a tam žádný přístup, není tam elektrika, nic, tady jsem si vařil na ohni, já jsem si tam ve zdi, tam byla taková zborcená zeď, tak já jsem si tam udělal udírnu, takže jsem tam udělal maso. Vínečko samozřejmě, to já žiju v Brně, takže vínečko, tady víno z Kestřanský sklepu, Tvrdské Stranek znáte možná, vynikající vína, choďte tam. A takže jo, koupelna, no, jo, to jsem ani nevěděl, že jsem tam dál, dobře. Jo, jako tam tekla voda takhle, ona pomaličku, je to nahoře, takže pomaličku ten zdroj té vody jako unikal, takže pomaličku jsem musel chodit níž a níž k té vodě. Tam mám korítko, jsem tam našel, taková koupelnička pěkná, no. Samozřejmě já nemám v mobilu internet, protože jsem takový underground trošku. Takže jsem tam byl v noci sám, že jo, jsem tam bydlel samozřejmě v tom lese, jo, jako tam je krásně, úžasný, prostě v noci ráno se probudit. No a tady vidíte už vlastně interiér té kaple. Šlo o to vlastně, byly zdroje, jak to původně vypadalo. Takže dostal jsem se tady ještě, tady vidíte v tom presbytáři, vlastně tam byla ta základní malba, jinak tam byly nápodoby mramorů, nebo oni ty mramory tam původně nebyly, to jsem se tam vymyslel, a jelikož to není úplně památka, tak mi to památkáři dovolili, že jsem to vylepšil, to, co tam mělo být. Takže tady vidíte jako malbu v tom presbytáři. No a tady, jako nebyla tam samozřejmě elektrika, takže večer už se smívalo, tak jsem si tam rozsvítil svíčky a jel jsem takhle ze svíček, taková romantika, no. Občas jednou za den tam přišel člověk se podívat, o víkendu jich tam bylo 6 až 7, takže takové dobře takové zašité místečko, krásné, no. Ale Prachatice úžasné, nakonec jsem zjistil, že jsou tam bary někdy až do rána, když tam někdo je. No a tady to je vlastně ten presbytář, ale byla tam taková zvláštní věc, stala se, že za chvíli uvidíte, jak se rozsvítí svatozáře. Tím skončím. Jednou v červenci to je, že vedle presbytáře zvenku zasvítí slunce skrz ty lesy, prosvítí a zasvítí a vidíte, jak se, a najednou se to na 10 minut rozsvítí. A je to jenom v jednom, je to před 3 hodinou, se rozsvítí jenom ty svatozáře. Já když jsem slezl z toho lešení, odsunul jsem lešení a viděl jsem tohleto, co se tam stalo, tak si říkám, že je úplně úžasný, no. Takové krásné, takový krásný malý zázrak. Vím, jak se to, pač jsem s tím experimentoval, jak se to děje, takže v červenci do 3 hodin, ve 3:15 to začíná, na 10 minut.